Dobrý den, mé jméno je Petra Beránková. Asi každý člověk by chtěl být zapojen do rozvoje svého města. Jak se ale na zapojování veřejnosti dívá místní správa, se dozvíte v mé prezentaci, která se jmenuje Rozumět zapojování veřejnosti. A ne místo žebříku použijte dvě otázky. Co myslím tím žebříkem a jaké to jsou dvě otázky, se dozvíte 26. listopadu.